Kostičková, Majda 1, jezdecký klub J+M Čáka, Majda 1 Polci Korzár, to je další dvojice, která se nám představí v tomto skákání parkour stupně Z. Cena firmy Školky Litomyšl, společnost s ručením omezením. Připraví se Novohradská, Černohorský. A zbývala jen lidka, já jsem chtěl odslova podstřední, pravdu má jenom koukačka, pravdu má jenom koukačka, a pravdu má jenom koukačka, pravdu má jenom koukačka, pravdu má jenom koukačka. Jeden díl, ať by se chlapy paťatý, jak byl krokodýl. 8 trestních